Vítejte na přednášce o Gitu, protože začínáme trošku později, tak já to rovnou rozjedu. Začneme tím, jaký jsou cíle tyhletý přednášky. Tak začalo to tak, že já se občas rád čtu v manuálových stránkách, když se mi třeba něco kompiluje. No a často tam najdu spoustu věcí, které by mě ani nenapadlo, jako že mi chybí. A cíl tyhletý přednášky je se o některé ty věci s váma podělit. Nadějí, že třeba vám usnadní život, ale ultimátní cíl by byl, abyste se občas třeba taky podívali do těch manuálových stránek a začali hledat věci spíš třeba tak, že ne, že hledám, jak něco udělat, ale že začnu to hledat ještě předtím, abych vlastně věděl, co můžu potom Gitu chtít, jako jaký tam jsou možnosti, abych to jako využil opravdu naplno. Takže předpokládám, zkusíme to udělat trošku interaktivní, předpokládám, že s Gitem tady už všichni nějak pracovali. Kdo pracoval s Gitem, ať se přihlásí. Výborně. Takže já doufám, že to... Snažil jsem se trefit nějakou takovou úroveň, aby to nebylo moc začátečnický a nudný, ale zároveň, aby taky jako jsme se všichni nějak rozuměli, co se tu snažím sdělit. Takže na začátku bych rád, abychom se synchronizovali na nějakých základních pojmech. Čili všichni předpokládám známe commit, to je základní objekt v Gitu, který reprezentuje nějaký stav toho mého projektu, který pomocí Gitu trackuju. Potom mám repozitář, který si zjednodušeně můžu představit jako celý ten svůj projekt, a ten obsahuje ty komity, obsahuje tu moji historii, ale obsahuje navíc ještě spoustu dalších věcí, které já můžu využít ve svůj prospěch, když s tím Gitem pracuju. Pojem worktree, k tomu se... Jo, mám ho tady. Tak to je adresář na mém file systému, třeba na disku, který reprezentuje nějaký konkrétní stav toho projektu tak, jak ho vidí Git. Jo? Tady mám takový rychlej obrázek, předpokládám, nebo je to ukradený z knížky pro Git, tady gitscm.com. Na tom obrázku my vidíme ty šedý čtverečky, to jsou jednotlivý komity. Vidíme, že jsou za sebou seřazený v nějaký historii. Vidíme, že se můžou větvit, že ta historie není lineární, ale může tvořit větve. A to nám pro tuhle chvíli asi stačí. A teď jdem na ty červené čtverečky, které jsou z uživatelského pohledu známé jako větve. Větev v Gitu není nic jiného než pointer, který ukazuje na nějaký konkrétní commit. Jo, čili já můžu mít vícero větví, které ukazují na ten samý commit, a všechno je v pořádku a bude to fungovat. Potom tady ten žlutý čtvereček, tak to je speciální commit nebo speciální pointer, který existuje právě jednou v každém worktree a který mi ukazuje na buď na větev, anebo na konkrétní commit, což je ten, který je zrovna restaurovaný v tom mým worktree, na kterým pracuju. A pojďme tedy začít tím, co bychom mohli chtít zajímavého vymyslet s těma worktrees, protože tam to celé začalo, to byl ten první příkaz, který mě přiměl k tomu se zamyslet nad tím, že vlastně o Gitu nic nevím a že asi by bylo dobré se trošku víc tomu pověnovat. Tak, worktree, jak už jsem řekl, je stav toho repozitáře, který je promítnutý na vašem lokálním file systému. Já jsem se tady pokusil udělat obrázek, nedopadlo to moc dobře, ale snad mi to odpustíte. Ten worktree jako takový se skládá z uživatelského pohledu z několika částí. Jednak je to teda stav toho repozitáře, jak už jsem řekl, v nějakém konkrétním komitu. Potom jsou to lokální modifikace, který jsem já na těch souborech udělal. Představte si to jako, prostě jsem vyeditoval zdrojový kód. A pak mám staging area, což je takový moje místečko, kam já si můžu ty jako změny odložit a z těch změn vznikne další commit.
Proč to tady mám takhle nakreslený s tím worktree a tečka git? Tak to je, totiž pokud používáte takový ten základní gitový workflow, což je něco si vyklonuju, pak se přepnu do toho adresáře a pak v něm něco dělám, dělám komity a vlastně mě ani nenapadne, že bych možná mohl to chtít udělat nějak jinak. Ale v tuhle chvíli je třeba se zamyslet nad tím, jak to vevnitř funguje, protože já, když si takhle vyklonuju nějaký projekt pomocí Gitu, tak vlastně se stanou dvě věci. Ten Git si stáhne od někud, to teď nemusíme řešit, většinou to bývá vzdálený stroj nějaký, tak si stáhne ty metadata, které reprezentují historii toho projektu, a potom za mě udělá už skrytě v té operaci klon to, že mi vytvoří jeden worktree a do něj mi restoruje nějaký stav toho projektu. Typicky, pokud tomu příkazu git clone nezadám žádný jiný parametry, tak ten stav, který on mi obnoví v tom defaultním worktree, je stav, na který ukazuje pointer head, který jsme tady měli v předchozím, pointer head, ten je ten žlutý, na tom vzdáleném serveru, odkud já klonuju, nebo ne, na, obecně na tom zdroji, ze kterého já klonuju ten svůj projekt. A pojďme se teda podívat, co s tím worktree můžeme dělat. Taková základní operace je git checkout, která nám v podstatě vezme ten základ, ten stav toho worktree, který my teď máme, a vymění ho za nějaký jiný. Jo? Takže v tuhle chvíli já mám git worktree, který reprezentuje stav projektu na větvi master, což je commit označený tady hashem C2B9E. A mimochodem, neřekl jsem, ale pro úplnost, každý commit v Gitu je reprezentovaný pomocí SHA1 hashe, což je nějaký strašně dlouhý číslo, ale obecně stačí používat prefix toho hashe, dokud je unikátní. V případě, že já udělám git checkout na větev testing, stane se to, že můj head se posune akorát a začne ukazovat na jinou tu branch, a taky git zařídí, že stav toho mýho file systému v tom worktree začne odpovídat tomu commitu, co je tady označený jako 87AB2. Já tady mám napsáno, že typicky se můžu přepnout na jinou branch, což je pravda, ale já se můžu přepnout přímo na jiný commit. Má to některé důsledky, které občas jsou příjemné, ale občas jako umí člověka kousnout zpátky do ruky. Přednostně je to, že když se přepnu na nějaký jiný commit, který na sebe nemá navázanou branch, začnu tam dělat nějaké změny, čili odbočím si tam z historii do další větve, pak se přepnu někam zpátky, tak ta větev sice nezmizí, co jsem si vytvořil. Já se na ní můžu zpátky přepnout pomocí příkazu git checkout s argumentem, který bude hash toho nově vytvořeného commitu, ale git interně má garbage collection, která běží jednou za čas, a pokud on najde nějakou takovouhle slepou větev, na kterou neukazuje žádný pointer jakožto branch, tak on to jako zahodí, protože to je nějaká jako slepá, neznámá větev. Takže bacha, tomuhle se říká detached head. Občas se do toho člověk dostane omylem. Většinou to je situace, kterou člověk nechce, takže jenom příště, až se vám to stane, nepanikařte, není to žádná hruza, jenom je třeba být trošku opatrnější. Tady mám ještě zmíněný příkaz git switch, což je taková novější alternativa toho příkazu git checkout, protože git checkout jako takový je dost přetížený, ten příkaz. Jo, ono to umí dělat řadu věcí, ale tím to je taky docela nepřehledný potom. Takže je tam příkaz git switch, který by měl některé ty situace nebo některé ty use case toho checkoutu jako převzít, ale v dokumentaci je zatím pořád psáno, že ten příkaz je experimentální. Já se přiznám, že jsem si ještě na ten git switch nezvykl a pořád používám ten checkout. A teď zajímavý příkaz git worktree, který mě k tomu, jak jsem řekl, k celému přivedl, tak ten mi dovoluje totiž
vytvořit si těch work trees na mém lokálním file systému několik a nejenom ten defaultní. A teď k čemu by to mohlo být dobrý, jo? Tak já třeba chci procházet repozitář nějakého projektu ve dvou různých stavech, jo? Typicky jsme na Linux Days, tak já si prostě vyklonuju Linux a něco tam edituju na nějakým headu, čili 5.6, už nevím, kolik je poslední, to je jedno. A zároveň se chci ale třeba podívat, jak to vypadalo ve verzi 4.19 nebo něco takového. Z nějakého důvodu mě to prostě zajímá. A v takové situaci mě se může hodit, že já si můžu na ten file systém takhle jako vyhodit dva stahy toho repozitáře a najednou si to procházet svým oblíbeným prostě textovým editorem přímo na disku. Jo, tady jsem to vypsal takhle, jednu větev si kompiluju, na druhý něco dělám. Nechci klonovat dvakrát, to je taky důležitý zmínit. Jednak můžu mít, jako ten repozitář může být už docela velký, konkrétně ten Linux, to už jako na mém internetu docela trvá, než se to vyklonuje. Jo. A zároveň mi to pak prostě překáží na disku, válí se mi tam hromada zbytečných metadat. Musím udržovat dvě lokální kopie, jo? Vždycky, když si to chci synchronizovat s tím vzdáleným serverem, musím to znova pulnout dvakrát, jo? Prostě otrava, že jo. Takže si můžu vytvořit další ten work tree z jednoho repozitáře. Já to typicky dělám tak, že si prostě pro nějaký tag toho projektu si udělám vedle toho hlavního work tree, tak si udělám jako vedlejší, pojmenuju si ho s tím tagem, když potřebuji vidět, jak by to vypadalo někdy v historii, přepnu se tam, jednoduchá věc. Bacha, je tam omezení, nemůžu mít jednu větev checkoutnutou ve více různých work trees. Z jednoduchého důvodu, pokud bych v jednom work tree udělal nějakou změnu a commitnul, branch se mi posune, začne ukazovat na jiný commit a v tu chvíli se můžou stát, jako dvě věci by se mohly stát, buď by se Git snažil mi to posunout i v té druhé, i v tom druhém work tree, což je věc, kterou já bych jako nemusel nutně chtít. A navíc tam můžou nastat třeba nějaký konflikty s lokálníma změnama. A druhá věc je, že, nebo ta druhá věc, co by se mohla stát, je, že by to Git prostě ignoroval, neaktualizoval by mi ten druhý work tree, ale v tu chvíli já už bych tam nebyl checkoutnutý na té branchi, ale jako byl bych pozadu prostě na nějakým jiným commitu. V podstatě detached head by se mi z toho stalo. Další takový zajímavý příkaz, který předpokládám všichni znáte, ale nevím, jestli všichni víte, že má přepínač --patch, který já osobně používám hrozně rád. Dovolí mi, nebo git add jako takovej, mi prostě dovolí přidat do staging area celý soubor. Tak, jak jsem ho vyeditoval, hodím ho do staging area, pak to commitnu, nazdar. --patch mi dovolí projít ten vyeditovaný soubor změnu po změně a s granularitou, tam je, on tomu říká hung, je to to, co vidíte v diffu, k diffu se dostaneme, ale občas, když máte dva řádky těsně vedle sebe vyeditovaný, je třeba tam udělat ještě nějakou jako větší gymnastiku s tím, ale taky se to dá. Takže tohle mi dovolí přidat jenom některé změny do toho repozitáře, do toho příštího komitu. Typický use case je, něco edituju, píšu si komentáře do toho kódu, komitnout chci nakonec jen změny do toho kódu, ne ty svoje komentáře, takže pak vyberu jen ty změny do kódu, pošlu to dál. Zajímavý příkaz, git diff, porovnává vícero historických verzí toho mýho repozitáře. Bez parametrů, když ho spustím v nějakém work tree, tak mi ukáže právě ty lokální změny, který jsem už vytvořil. Jsou to ty změny, které nejsou ve staging area. Ty, co už tam jsou, tak už se tam neukážou. Pokud tomu zadám jeden parametr, což je nějaký místo v historii toho mýho projektu, jak ho specifikovat, k tomu se dostaneme za chvíli, tak druhý parametr je automaticky head. Čili já zadám něco v historii a ono mi to řekne, nebo ukáže změny, které vidím od toho místa v té historii do headu, do posledního. Jo, mimochodem, já jsem to neřekl na začátku, ale pokud se chcete někdo na něco zeptat, tak to na mě normálně zakřište, já to pak zopakuju do toho streamu a rovnou se pokusím odpovědět. Pokud tomu zadáme dva parametry, tak porovná
stav toho projektu mezi těma dvěma zadanýma verzema. Co je zajímavá věc, kterou aspoň, jako, nebo která mě přijde zajímavá, tak když vy se koukáte do výstupu toho diffu, tak on vám ukáže vždycky nějaký změny a nad tím hlavičku funkce, ve které se ty změny staly. Jo, pro nějakou naší orientaci, abyste vy věděli, do které funkce jste editovali. A je možnost, což mi taky přijde jako užitečný, si zadat v konfiguraci Gitu vlastní regulární výraz, který mi začne hledat tyhle ty hlavičky v tom souboru. Takže pokud já nepíšu zrovna v C-čku, protože Git je hodně natuněný přímo na C-čko, ale píšu v něčem obskurnějším, tak v takovou chvíli se mi může hodit si prostě napsat vlastní regex na hlavičku funkce, abych se pak v tom snáz vyznal. Pak je tu Gitlog. Já říkám, že vždycky, když je nějaký projekt jako větší, tak v určitou chvíli se z toho se začne spíš než vývoj stávat archeologie, protože pak prostě si jako občas jediný způsob, jak zjistit, co se tam v historii stalo a proč, je prostě se ponořit do té historie. Takže má to parametr, jako Gitlog ukazuje prostě historii těch modifikací. A teď to gro v tom je najít tu část té historie, která mě zajímá. Takže příkaz má spoustu filtrovacích přepínačů, já jsem tady vybral některé ty nejzajímavější. Jednak je to path, já můžu zadat cestu k souboru, pod stromu nebo nějakému jako adresáři obecně v tom mým worktree, ukážou se mi jenom komity, které nějakým způsobem ovlivnily tady ten podstrom, řekněme. Zajímavý je since a until, kterými dokážou filtrovat podle času. Tady pozor, Git rozeznává obecně author date a committer date na těch komitech. Jo, to, co se ukazuje, tak je author date. Proto se může stát, že když si vy vylistujete git log, tak to, co vidíte, jako to nemusí být monotónní ty data, jo? Podíváte se, aha, commit přede mnou prostě 3 týdny zpátky, tak si řeknete, dobrý, 3 týdny se tu nic nestalo, ale ten commit předtím je včera prostě, protože to někdo jako natlačil do toho stromu ve špatném pořadí, nebo prostě ne špatným, jiným pořadí. Tak. A tady zajímavá věc je, jak Git parsuje data. Ono to bohužel nemá úplně oficiální dokumentaci. Má to zdroják, který je v git/date.c a někdo tady ten zdroják vzal, vytáhnul ho do vlastní knihovny a pojmenoval ji AproxyDate. Takže když potřebujete zjistit, jak takové věci jako zadávat do toho Gitu, tak googlete pro AproxyDate. Jo? Není na to bohužel ani manuálová stránka, takže musíte na internet. No. A umí parsovat human readable data a tedy hlavně human writable data, protože jako vy mu to budete tam psát na ten příkazový řádek, jo, takže všechno tohle to tady jsou validní data, jo, umí to jak absolutní, tak relativní offsety v historii, takže když chci vidět git log, můžu napsat since last year until this January nebo něco takového prostě, jo. Já jsem tomu zkoušel zadat spoustu věcí, vždycky si s tím poradil, takže je to docela mocná záležitost. Psal to, myslím, Linus Torvalds itself, jako tady ten parser, takže to zároveň strašně rychlý. Tady je hezký takový výstup, zase ukazuje dva přepínače, -- graf a one line. Pokud nepoužíváte pro Git žádný takovýto grafický klikátko, jako source tree nebo něco takového, může se vám občas hodit ukázat si v terminálu, jako vizualizovat, jak se ty větve meržovaly, jak ta historie vizuálně vypadá, co se tam dělo a tak dál. Ten slide je tmavý, protože já jsem to vykopíroval ze svého terminálu a přišlo mi snazší změnit pozadí na slajdu, než měnit si barevný témátko v shellu. Koho to zajímá, tak tato historie je z projektu MUT, což je terminálový e-mailový klient. Taky doporučuji vaší pozornosti. A potom tady
speciální příkaz pro pokročilý hráče, minus S, přepínač pro gitlog, který mu zadáte jako string, případně regulární výraz, a on vám vylistuje v historii jenom ty komity, kterým nějakým způsobem změnili počet výskytu toho stringu. Jo? Je to strašně mocný, prostě zajímá mě nějaká funkce, tak si vylistuju v historii jenom nový použití té funkce. Zajímá mě nějaký struct, jo? Takže si prostě vylistuju komity, který nějakým způsobem přidali nový použití toho struktu, nějakou novou proměnou s tím typem. Jo, rozumíme si. Pokud to budete chtít najít, tak manuálová stránka na to je git diff core a hledejte tam pickx, to je jako oficiální termín. Tak, a teď, jak se odkázat na nějaké místo v historii toho gitu? My už jsme se o tom bavili trošku v tom příkazu git log, v příkazu git diff. Zajímá mě to, i když dělám checkout, prostě jak specifikovat to místo, který mě zajímá, jo. Tak je na to zase mocná syntaxe tady. Já buď můžu použít přímo ten hash nebo unikátní prefix, jak jsme si řekli, můžu použít jméno branche, můžu použít tag, to jsou takové jako v celku běžné věci, ale navíc můžu použít ještě spoustu dalších jako fikaných tady syntaxí. Typicky master, tady jak to vidíte, master yesterday, kde byl master včera, jo, před 2 týdny, zase to používá ten samý date parser, takže co vás napadne v podstatě, tak to zvládne naparsovat. Bacha ale, je to past, protože to ukazuje, kde byl váš, řekněme, master včera, nebo kde byl váš head včera. Čili pokud já jsem na nějakém projektu, který jsem si rok nevyklonoval, jo, nebo respektive rok už nefečnul si ty nové změny, jo, pak si je fečnu, ono mě to updatene na head toho remote, na tý remote, head tý remote větve. A já pak řeknu, aha, zajímá mě, co se tu dělo před 2 týdnama a dám head at yesterday, tak já tam uvidím ty komity, co byly před rokem, protože včera můj master byl ještě jako na těch komitech rok starých, jo? Takže bacha na to, speciálně pokud vás zajímá gitlog a chcete gitlog udělat na masteru a řeknete si, aha, tak mám since, mám until, umím tímhle způsobem specifikovat ty revize, jo? Tak tam napíšete master yesterday a master a month ago a jako jste namydlený, protože vám to bude ukazovat nějaký úplný nesmysly. Jo, takže tam je potřeba opravdu na tohle si dát pozor. Tady ten zavináč minus n, to je, použiju ve worktree, když se přepínám, je to branch, kde jsem byl před n checkouty. Jo, čili kdo zná cd minus v shellu, přepnu se do adresáře, kde jsem byl před posledním cd, tak tohle je v podstatě to samý pro větve v shellu, s tou minus jedničkou speciálně. Jo? Pokud pracuji na 2 větvích, dám si tohle do aliasu, skáču mezi těma 2 větvema takhle. Potom, já jsem tady napsal ref, takhle je to s tou vlnovkou vykopírovaný jako přímo z té manuálové stránky, to ref je jako revize, to znamená nějakým způsobem už specifikovaný to, co jsme si tady ukázali předtím, jo? Čili master je revize, hash je revize, to, co je tu pořádek 2 předtím, je taky revize. Jo, vlnovka N je rodič toho komitu. Jo, vlnovka 1 je první rodič, vlnovka 2 je druhý rodič a tak dále. Ale pozor, tohle je past, jo, zase. Ono, tyhle dvě věci, já jsem je jako roky používal vzájemně, jak se to říká, interchangeable prostě, protože v té dokumentaci je napsaný vždycky, jo, střížka N je NT rodič a vlnovka N je taky NT rodič, jo, tak proč se tím zabývat, prostě kde jsem měl prst, tak jsem napsal první ten znak. No ale pak jsem přišel k projektu, který neměl lineární historii a jako kouslo mě to do ruky. Protože ta vlnovka prochází, ano, já to tady mám vykopírovaný zase z té manuálové stránky, aby jsme se jako mohli pokochat.
Takže to s tou střížkou, střížka N jako N-tý rodič toho aktuálního komitu, ale zároveň pokud ten komit má víc rodičů, tak ono to jako nejdřív takhle projde všechny ty rodiče a pak to teprve jde do dalšího patra toho stromu. Jo. Zatímco ta syntaxe s tou vlnovkou, tak jde po prvních rodičích takhle v historii nahoru tím stromem. Jo. Tady je trošku jako, to si pak můžete najít v té manuálové stránce nebo v těch slidech, jo. Prostě ty věci se dají zase řetězit a nejsou jako komutativní, tady jo, střížka 3, střížka je něco jiného než střížka, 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 střížka 3 nebo něco takového. Jo, prostě třeba si na to dát bacha, sednout si k tomu, chvíli o tom přemýšlet, protože jinak to člověk jako si nespracuje. Tak. A tohle to je taky extrémně užitečný, to je v podstatě jako undo pro vaši gitovou, jak to říct, pro váš gitovej, pro ten work tree, řekněme, jo. V podstatě takový metagit, já tomu říkám, ono to jako není ve své podstatě nic složitějšího, než co už jsme si tady ukázali s tím, jak specifikovat ty revize a jak se mezi nima checkoutovat. Ale ten git reflog mi zároveň ukáže historii toho, jak ten můj aktuální pointer, nebo pointer, který tomu specifikuju, řekněme branch, cestoval v historii. Jo? Takže git log mi ukáže historii souboru, který trackuju. Git reflog mi ukáže historii toho, kam já jsem v historii si ukazoval tím svým, řekněme, master pointerem. Jo? Takže omylem si smažu větev, přepnu se do detached head, přepnu se zpátky, zapomenu, kde jsem byl. Jo? Takže git reflog mi umí říct právě tohle, jak já jsem cestoval, já se můžu vrátit zpátky v té historii, jo? Takže až si příště někdo omylem prostě typicky, jo, chci něco mergenout, aha, je tam konflikt, tak se prostě leknu, všechno to zavřu prostě a najednou jsem v nějakém stavu, který prostě jako mi nic neříká vůbec, nevím, kde jsem, ztracený, že jo, tak smažu celý ten vyklonovaný repozitář a radši si to stáhnu znova, že jo. tak prostě, až se vám příště tohle stane, tak netřeba panikařit, git reflog je váš přítel, vy se tam podíváte, on vám ukáže tu historii v nějakém stavu, jako checkout na tuhle větev, rebase, krok 1, byl si tady na tom komitu. Jo, chvíli do toho člověk kouká, pak zjistí, aha, ten merge začal tady někde, přepne se zpátky, používá tu syntaxi jako třeba master zavináč n, což je jako n ta předchozí hodnota, zase se jako umí vrátit. Je to fakt čikovný. Tak. Git blame, další super užitečný příkaz. Pokud potřebujete zjistit, kdo napsal takový šílenosti do toho kódu, tak použijete git blame, s parametrem dáte tomu nějaký soubor a ono vám to prostě ukáže historii řádek pořádku toho souboru, kdo to modifikoval, víte, komu zavolat, jo? Datum, umí to spoustu zajímavých přepínačů, jo, umí to vybarvit řádky podle toho, jak recent jsou ty změny, vybarvit řádky podle autorů, můžete si samozřejmě dát format string, který vám jako dá tu hlavičku toho řádku, jestli tam chcete vidět autora a hash, nebo autora a jeho e-mail, nebo jenom e-mail, jo, prostě zase nekonečně přizpůsobitelný. Další zajímavé optiony jsou tady minus L, který mi dovolí, prostě mám zdroják, co má 20 000 řádků, zajímá mě jen prostě nějakých 200 uprostřed, tak si dám start end jako číslo řádků, on mi ukáže zase jenom ty vybraný. Jo, je to trošku rychlejší, než si to prostě vyblejmovat celý, pak to naprat do nějakého pageru a pak v něm hledat ty stránky. Jednak proto, že budu mít prostě toho mít na displeji, ale taky proto, že pro velký projekty ten git blame prostě může trvat jako nějakou netriviální dobu. Jo, ono to prostě musí procházet celou tu historii, speciálně jestli nějaký změny prostě se staly před 20 lety tam, tak prostě to může trvat. Jo, ten start a end můžou být regulární výrazy,
nevidím teď úplně, kde bych to já použil, ale přišlo mi to zajímavý. Minus L je zkratka už pro předvytvořený regulární výraz, který zase mečuje C-čkový funkce, takže zajímá mě git blame jenom na jedné funkci, použiju minus L dvojtečka jméno funkce. A minus M mi taky přijde zajímavý, protože pokud někdo dělal nějaký refactoring v tom souboru, jo, takhle vzal celou tu funkci, plácnul ji o kus vedle, tak já nechci vidět toho člověka, co dělal ten refactoring. Mě zajímá, kdo tu funkci jako původně napsal, tak použiju minus velký M, řádky, které se posunuly v rámci souboru. Tak tam se jako koukne dál do té historie, až dokud to nenajde jako opravdu nějakou zajímavou změnu na tom řádku. Jo, dají se, myslím, ignorovat jako whitespace změny, minus dvojitý V, jo, takže někdo změnil indentaci v tom souboru, taky prostě nezájem. Tak, a potom tady jsem si dovolil citát od českého génia a vynálezce, jakou funkci má historická událost. Jo? A Jara Cimrman si v úvodu do své knihy History and Memory odpověděl, že dvojí. Jednak ovlivňuje chod dějin a jednak se stává dějepisným učivem. Proč o tom mluvím? V našem kontextu to za prvé, to jsme my, když tvoříme ty komity, jo? A to za druhý, to jsme my rok potom, když se snažíme zjistit, proč jsme je vytvořili. Jo? Takže tady ten slide já jsem tu dal, abych jako apeloval na lidi, když děláte komity, jako dejte si ten čas, zamyslete se opravdu, co jste udělali, a potom to hezky napište do té commit message, protože jako to budete taky vy, kdo z toho bude benefitovat jednou. Nebo vaši kolegové, až vy už dávno jako nebudete na tom projektu pracovat. Že? No a protože hezká historie občas si vyžaduje, aby jsme tu historii trošku přepsali, že jo? Tak na to máme už taky tady udělátka v Gitu předpřipravený. My můžeme použít přepínač minus minus fix up a dáme mu zase revizi. To už jsme si řekli, jak revizi specifikujeme. Jo. Typicky to bude fix up rovná se head, protože nás zajímá změna do, jako commitnu, aha, tady jsem prostě neupdatenul komentář, commitnu znova, dám tomu fix comment, commit message, ne, protože to je vypovídající. A natlačím to do upstreamu a nazdar, poperte se s tím, že jo. No ale když to chci mít hezčí, tak použiju tady právě fixup. V podstatě jediné, co to udělá, je, že moje commit message, ať napíšu jakoukoliv, tak před sebe dostane prefix fixup, vykřičník, mezera, následuje první řádek mojí commit message. K čemu je to dobrý? Můžu udělat rebase, kterýmu dám tady ty dva přepínače, tak jak jsou tu napsaný. Interactive a autosquash. Git mi ukáže editor, ve kterým mi takhle seřadí ty, jo, ještě, sorry, kdo nikdy takhle nerebaseoval, tak rebase nejsnažší použití je na nějaký lineární historii. Jo, já řeknu tomu nějaký commit na mojí branchi předevčírem třeba, nebo něco takového, řeknu rebase interactive a on mi vypíše seznam těch commitů takhle, otevře mi to v mém oblíbeném editoru, a já si můžu tam vyeditovat, řeknu, aha, tenhle commit prostě zahodíš, tenhle commit skvošneš s tím předchozím, tenhle commit chci vyeditovat commit message, jo, pěkně si tu historii jako tam nějak pomazlím, pustím to dál, on provede ty změny na té historii a pak já to teprve pušnu někam, abych měl právě tu historii hezkou. To, co mi navíc pomůže tady ten fixup přepínač, tak tím, jak on mi tam dá ten prefix a já pak použiju autosquash přepínač, tak on ty řádky pěkně seřadí tak za sebou, že potom, a mně stačí spustit tohle, nemusím nic editovat, odentruju to, jedu dál, on je seřadí tak, aby ty fixupy seděly hezky, squashne to v té historii, já nemusím jako ručně vůbec nic dělat, skvělý. Samozřejmě občas, pokud už jsem nějakou část té historie pušnul někam na server, tak bohužel můžu potřebovat udělat force push, to by bylo jako na jinou diskuzi, jak moc eticky je dělat takové věci, jo. Záleží na tom, kolik lidí pracuje na vašem projektu a prostě na tom, jak to máte nastavený. Tak, co tu je dál? My máme 10 minut do konce, to vyšlo skvěle. Já jsem nechal nějaký čas na otázky a pokud nejsou otázky, já mám ještě 30 dalších slajdů, jo, který mi taky přišly jako zajímavý. Takže pokud nikdo nemá otázku, tak já můžu klidně pokračovat dál, jo.
To je skvělý, to jsem řekl všechno tak srozumitelně. To je divný. Jakže se dělá, když bych chtěl fakt jednu řádku? Protože vím, že přes klasický patch v GitEdu by to, co vím, nemělo jít. Že mu nevysvětlím, že to chci rozsekat na tak málo. A jako v jakém kontextu? Co dělám? Jo, pardon. Chci GitEd a chci dávat, mít větší granularitu, než mi umožňuje GitEd patch. Jasně. A bylo řečeno, že to nějak jde. Dělal jsem to jednou v životě. A v podstatě, když udělám GitEd minus patch, tak ono je to takový jako pseudo-interaktivní. A v podstatě, pokud je potřeba jako vyloženě takováhle granularita, tak on už pak ti otevře jako editor a nechá tě manuálně vyeditovat ten patch, jo? Což jako není úplně příjemný, bohužel jako nevím úplně, jak by to mělo fungovat líp. No. Prostě ten algoritmus, co to nějak grupuje dohromady, ty změny, to nějak vyhodnotí a tady neumím úplně nějaký hezký řešení ukázat. No. Tady byla otázka. Ahoj, řešil jsi někdy mazání lokálních branchů, když už jsou zameržovaný vlastně na tom repozitáři, na tom serveru? Protože mě se stává právě, že by tam zůstávají lokálně a na tom serveru už ty branche fyzicky nejsou. Jestli jsi to nějak jako řešil, tohleto? No, tak buď se dá udělat git fetch --prune, pokud se nepletu. Jako to smaže, ale myslím všechny reference na remote branche, který už remote nejsou v tom mém lokálním repozitáři. Ale zároveň, pokud jsi měl tu větev už lokálně vycheckoutovanou, tak tam budeš mít jako lokální kopii tady ty branche, typicky bez origin lomeno, protože to bude jako lokální reference. A ty můžeš takovou referenci smazat přes git branch minus d. Jako, tím se v podstatě nestane nic jiného, než jenom, že zmizí ten pointer. Pokud ono je to už zamergeovaný, respektive takhle, on bude křičet, pokud ta větev je lokální a ještě není zamergeovaná. V tom případě je třeba dát buď -d --force nebo něco takového, anebo -d. V tu chvíli on prostě ji smaže, když není zamergeovaná. Upřímně nevím, pokud si fetchneš ten projekt a ta remote větev už je zamergeovaná, tak ale si myslím, že bude potřeba lokálně pořád použít to velký D, protože jako ona sice ta remote reference je zamergeovaná. Jo. OK, asi to nějak jednoduše jde. Já se přiznám, že děkuju. Já jsem úplně nepracoval nikdy na žádném projektu, kde by byl jako merge policy, my jsme spíš vždycky jako submitovali patche, jo, takže tohle úplně najetý nemám. Ještě nějaká? A, tamhle. Mňa by zaujímalo, ako sa správa na pozadí niečo ako popovanie stashu v Gite. Aha. A to trebárs, keď mám nastashované staršie veci a vlastne pop ide z vrchu dolu. A čo sa vlastne reálne stane nad tým repozitárom, keď popnem niečo príliš dozadu do histórie trebárs a akým štýlom mi to pokazí moje veci? No, tak v podstate ten stash nedělá nic jiného, než on mi zase vytváří objekty, které zaznamenávají nějaké změny. Jo? Čili to jsou v podstatě komity akorát na nějaký, jako já si to představuju jako nějaká stash branch, která je někde vedle. To není asi úplně technicky přesný, jo? Takže to mi odpuste. A jednak teda git stash pop dělá to, že ono se to chová jako zásobník, že jo? Pušnu, popnu. Pokud chci... A potom teda git stash pop to zároveň odstraní z toho stashe, git stash apply to neodstraní, to pak musím jako odstranit ručně. No a pokud chci aplikovat něco, co už je hodně starého, tak v podstatě jediné, co by se mi mohlo stát, je, že dostanu merge konflikt. Jo, protože pokud tam žádný merge konflikt není, tak se mi prostě ty změny z toho stashe normálně jako hodí na ten worktree a že já
Aspoň v tuhle chvíli nevidím žádný jiný... No, pardon. OK, to je dobrý, tak to jsem neměl ponětí. Já to zopakuju do streamu. OK, super. Tak o tom jsem neměl ponětí, já to zopakuju do streamu. Můžeš si nadefinovat víc stashů a použít třeba pro každou větev jeden stash a pak třeba popovat vždycky jenom z toho lokálního jako pro tu branch. To je zajímavé. Děkuju, to jsem vůbec nevěděl, že jde. Tak ještě já bych to ještě doplnil. Vlastně mě skoro zajímalo, co se stane, keď mám vlastně starý stash nad větvou, která se třeba posunula o dva komity ďalej. No, já, to se asi nestane nic, jako ten stash tam furt bude viset. A jako to, on vždycky zaznamenává jako změny, jenom ten div, jako ty lokální změny, že jo, ty steše na sebe nějak jako nenavazujou. Jasně, ale keď ho potom popnem, nemůže se mi stát, že vlastně by mi prepísal nějaké novšie věci, které tam pribudly vlastně už potom, ako to bylo zastešované. No, v tu chvíli se podle mě stane merge konflikt normální. Pokud, já nevím, no. Já bych to čekal to na konkrétní commit v té větvi, která v podstatě bude dělat nějaký konflikt. Udělal bych tam stash pop a pak tu virtuální větev rebasnul na head. To znamená, v podstatě tím pádem vyřešíš ty konflikty ještě dřív, než nastanou, a pak ten rebase poteče normálně do toho headu. To znamená, v podstatě jako fixnu větev na konkrétním stashi, pak udělám stash pop, pak udělám rebase a ten rebase v konkrétním komítě, tom historickém, vyřeší ten konflikt a pojede dál. To znamená, konflikt nevznikne ani nevznikne v ten okamžik, kdež tam bude. To znamená, nemusím to stashovat na head a musím stashovat na konkrétní komít a pak jedu rebasem, tak konflikt nevznikne. Jo. No, jo, ano. Tam pak jako spíš záleží, jako čeho chci dosáhnout v tom ultimátním cíli. Jo, tak, no dobře, no jenom, že pak mi zase při tom rebaseu můžou nastat ty konflikty, že jo? No to jo, takhle, ano, to je pravda. Takže. No. To pak projedu během další minuty všechno. Já můžu nazdílet tu prezentaci, jestli chcete. Já jsem se chcel ještě opýtať ohledně WorkTree. Aha. On mi umožňuje v podstatě nezávisle v těch dvou branchoch pracovat a komitovat zároveň? Ano. Albo jednu mám read-only? Aha. Otázka byla, jestli když udělám dva WorkTree, tak na obou těch větvích zároveň můžu jako pracovat. Můžu, ano. Ano, můžu je normálně na obou komitovat, dál je posouvám takhle ty historie dopředu. A ten stav je zaznamenaný teda v tom jednom repozitáři, takže pak to jenom můžu všechno pušnout najednou v podstatě z libovolného toho WorkTree. Tak. Tak to vypadá, že otázky jsou pro teď vyčerpány. No, jsme skončili akorát na čas. Tak ještě jednou velice děkujeme za zajímavou přednášku.